Dneska tě vítám u dalšího příběhu. Ještě nezačneme s tím příběhem, chtěl bych vám říct, že děkuji vám moc za podporu u denních uploadů. Nečekal jsem, že vůbec tolik shlídnutí se tam dokáže nahrabat a ohlasů, když budeme uploadovat denně. Čekal jsem, že to nebudete stíhat, ale dopadlo to nádherně. Každopádně o víkendu jsem si dal malinko volno, protože uploadovat denně, ještě mít do toho práci a školu a kámoše, bylo vyčerpávající. Takže budeme to dělat tak, že každý všední den od pondělí do pátku pro vás budu mít připravený videa. Každopádně teď už jdeme do dnešního příběhu, který se mi stal, když jsem byl ještě malej prcek. Danovi bylo asi tak 10-11 a měl takovou svoji partu kámošů, který měl hodně moc rád, byli to snad jeho jediný kámoše. Já jsem měl za celý moje dětství tak 4 kámoše. Takže my a naše parta v 10 letech jsme se rozhodli, že prostě my jsme se spolu vídali často každý den, bydleli jsme 3 z nás, bydleli ve stejném paneláku. A kámoška jedna bydlela ve druhém paneláku, takže my jsme vždycky prostě zazvonili a my už jsme věděli, co máme dělat. A my jako ta parta jsme měli strašně moc rádi schovávanou. Možná si řekneš, co ta schovávaná má společného s celým tady tím příběhem. V té skupince my jsme byli 2 kluci a 2 holky. A tak nějak po čase, jak jsme se bavili těch pár let a chodili jsme spolu ven, tak jsme zjistili, že můj kámoš, ten prcek, další mojí kámoškou v té skupince se začínají mít docela rádi. A naše oblíbená hra, kterou jsme vždycky hráli, byla schovávaná. Takže jednoho dne my jsme se rozhodli, že půjdeme všichni ke mně a zahrajeme si na schovávanou. Tak jsme si ji zahráli. Já pikal. Před pikou, za pikou, oni nesmí stát, nebo Dan nebude hrát, nebo jak to je. Já už si to ani nepamatuju, popravdě. A tak jdu, najdu mojí kámošku, pohoda. A jdu tak do mýho pokoje. A tak jdu a vidím na mý posteli prostě hrbol, že jo. Takže si řeknu, OK, tam bude kámoš, takže já jenom zvednu tu deku a bude to v pohodě. Já zvednu tu deku a vidím kámoše s kámoškou, jak jsou nahoře bez pod tou dekou a pusinkujou se. V ten moment já vůbec nevěděl, jak mám reagovat. A v tom věku já jsem na to nějak nereagoval špatně ani trapně. Já jsem na ně koukal, vidím kámošku a kámoše prostě v 10 jejich letech bez trička a jenom tak koukám. Jakože, to jsem asi nikdy v životě neviděl. Prostě mě napadlo v tom věku říct prostě, našel jsem vás, a nijak na to nereagovat. A oni jakože tak trapně, červeně, oba dva byli červený. Oni se už asi trapně cítili, ale já na to nějak nereagoval. Kámoška, ta si hned na sebe začala oblíkat tričko prostě. A tak dohráli jsme tu hru a teďko pikala moje kámoška. Tak já jakože schovám se někam a vidím, jak zase můj kámoš s tou kámoškou jdou do skříně spolu a já úplně, co, když se mi teď načapal prostě, jak jsou spolu v posteli, oni prostě bez trička oba dva a prostě jdou ještě teďko do skříně a úplně, ty vole, tak to nemůžeme hrát takhle. Tak kámoška hledá, našli nás oba a zase vidí a načape kámoška prostě ty dva, jak se tam muchlají ve skříni a je jim to úplně jedno prostě, moje rodiče byli doma, prostě všichni byli doma. A kámoš s kámoškou se rozhodli, že prostě ty mají teďko žhavej moment v jejich 10 letech a budou si užívat jak pod mojí dekou, tak v mojí skříni, kde jsem měl oblečení. A od té doby už jsme nehráli vůbec schovávanou, protože já jsem nechtěl, měl jsem na to špatný vzpomínky. Celkově od té doby, už od těch 12-13, my jsme se začali strašně přestat bavit a všichni už jsme šli tak svojí cestou. Nevím, čím to bylo, možná tím, jak se cítili trapně. Každopádně tady to byl můj takový trapný příběh pro dnešek. Vůbec nevím, jak je to mohlo napadnout, ale tak doufám, že jsi tady ten příběh užil, nezapomeň dát like, jestli jo. Jestli už je zbytek svýho nádherného dne naplno, tak by mělo bejt a nezapomeň. Sovi. Yeah, and so I be working, making them nervous, cause I'm relentless for what I deserve. It's kind of annoying, but fuck it, I earned it. I don't care, I'ma live with a purpose. Yeah, I'm a nerd, but I cannot pass like one of my classes. So I give up and committed to rapping. Look where I'm at, now I'm rapping on campus.